Ahoj Smaky a vítám se dalších simíků. Dneska se asi pravděpodobně budeme teda konečně stěhovat. Na konci jsem se ptala, zda se chcete přestěhovat nebo zda budeme zabíjet rodiče. Bylo to řekněme tak 50 na 50, takže ještě možná jeden díl je tam nechám. Ale stále mě láká nabídka je zabít. Dneska se budeme rovnou stěhovat. Nakonec teda chci shrát jakoby všechny simíky, že jo, prostě dokonce až. Takže jsem postavila barák. Je obří, snad větší jsem zatím nikdy nestavila, je obří, je třípatrové, je to strašně moc místa. A takhle mi to přijde takový hezký, roztomilý. Má, jakože všechno máte zaplněný tam. A jak je to tam obří, tak no prostě to sami uvidíte. Ale já nevím, co to mám dávat. Takže to je peněz. Jdeme se rovnou přestěhovat. Nebudem to otálet. A upřímně teďka jsem si klikla na špatnou, jasný. Má to být to vedle. Dobrý, přestěhovat se. Jako upřímně těším se na nový místo. Je to stále v tomhle městě, jsem to nakonec nechala, ale je to obří. No, takže bydleli jsme tady. A teďka jdeme sem. Já na to nemám prachy. Váš, kolik že mi to chybí? 28. Super. Jdem se přestěhovat až teď, musela jsem hold použít cheat na peníze, ale prostě potřebujeme se přestěhovat. Takže tady jsme bydleli, nebo tady zatím bydlíme a teď budeme bydlet tady. Je to jakože fakt obří, je to mnohem strašně velká i parcela, tady už to zařízený, nezařízený. Je toho tam hodně, ale stále málo, jakože tam je fakt hodně místa, že nevím upřímně, co tam všechno mám dávat. Takže jdem se na to podívat, lidi. Samozřejmě tady máme začátek, jo, mám všude plot. Mám všude plot. Máme tady začátek kytičky, jo, prostě hezký. Já vám to ukážu ten barák neřív celý. A pak vám to ukážu celý. Takže prosím, tady bydlíme, jo. Naše zahrada je zatím neobydlená, dalo by se říct. Mám tady udělaný jako bazén i s fontánkou. Jo, tady jsem si hrála s fontánkou, prostě lidi, jo. Mám tam i stříkající vodu, která trošku stříká jinam, ale to je jedno. Dokonce i žábu, co stříká vodu. Jsem si trošku pohrála, tady máme něco jako dalo by se říct jako posilovna, ale samozřejmě tady se pak udělají záhony a takhle, protože chceme asi pravděpodobně mít teda z roxy rostlinného simíka, což samozřejmě bych se tím chtěla říct, chtěla bych se tím stát jakože poctivě, a ne jakože si ho rovnou upravit, ale poctivě, takže budeme se starat hezky o kytí, mytí a tak. Takže barák máme třípatrový, zatím jako takhle nevypadá jako třípatrový, jo. Má tady upravenou zajímavou prostě jakoby tu střechu, všude jsou okna, jo, můžete se všimnout úplně všude. Máme tady dva balkonky, jeden balkonek, kde je vlastně vstup z jednoho pokoje. Tady máme větší balkonek a tam máme vstup ze dvou pokojů. Tak, jdeme úplně na to první patro, kdy vlastně vchod, máme tady takovou malou předsíň, dalo by se říct, kuchyň, je to všechno dělaný do takový jako zelenkavý, jo. Nevím, asi jsem uchyl, předtím jsme měli barák do modra, teďka máme do zelený, ale zároveň i do hnědý, jo. Takže kuchyň je taková, dalo by se říct, malinká, dostačující, myslím, jakože je dostačující, prostě myslím si, že jako velkou kuchyň asi nepotřebujeme a jídelní stůl, koukám, že tady to ještě trošku pošoupnu, jsem zapomněla, nevadí. Tady máme teda místnost pro Kassandru, kdy je vlastně kouzelník, tak tady má kotlík, má tady dokonce i krb udělaný a použila jsem tady svítilny vlastně z toho čarodějovského dodatku. Zároveň i koberce jsou tady dost daný. Dala jsem sem i dva květináče, kdyby si chtěla jako něco pěstovat nebo tak, aby si do něco jako mohla sednout. No, vidíte, tady mám strašně moc místa, nevím, co tam ještě dát, ale můžeme něco vymyslet. Tady mám takový malířský koutek, dalo by se říct, hezky do těch schodů, mega se mi líbí ty schody. A pak tady máme teda obývák. Takový malej, jo, dalo by se říct. Ale jako sedačka je obří, ale jako dobrý. A tady máme dokonce i piano, jo. Koupelny se mi mega líbí. Fakt se mi jako dobře se mi, jako myslím si, že se mi dobře povedly. A tady taky, všechny tři jsou stejný. Jakože barvové, jako dlažbou i obkladem. Teďka si všimám, že jsem udělala úplně ten stejný. No vidíte, můj detail. Že jsem si ani nevšimla. Máme tady i pračku a sužičku, kterou jsem já minule nepoužívala. A teďka mě napadá, že vlastně tam možná i hodím na zahradu šňůry, kam bychom to mohli věšet po případě. Máme tady dva záchody, které jsou prostě kytkama, zajímavý. Máme tady teda sprcháč i vanu, samozřejmě hodně kytek a dokonce dvě umyvadla. To je asi všechno tady z tohohleto a vlastně tady máme i vchod takhle na tu zahradu z této strany. První patro nadzemní, takže máme tady strašně obří prostor, kde co můžeme dělat. Jako jediný co, tak tady mám nějaký, že se tady můžu jako něco
co sednout tady vlevo. Mám tady i dokonce krop i se sedačkou, tady mám kytky samý, zase opět použitej vlastně koberec, ten mám tady víckrát použitej. Tady mám hlavní jakoby ložnici pro rodiče, taková jednoduchá, nějak jsem to jako nepřeplácávala nebo tak, ale samozřejmě něco mi tam furt chybí. Možná to je tím, že tam je ta jiná podlaha, že možná změním podlahu, to budeme ještě dolaďovat. Mají tady i knihovnu vlastně z vlkodlačího, což se mi mega líbí s tím dřevem. Tady máme jednu ložnici, jakoby druhou, kdy to vlastně necháme, myslím, že pro tu Kassandru asi pravděpodobně. A vlastně Kassandra má vstup na dva balkóny. Tady máme takový odpočívadlo, zároveň dalekohled a koupelnu máme jakoby tři vchody. Z chodby, z jednoho pokoje a z druhého pokoje. Jako udělala jsem to úplně stejně, když se na to podíváte. Vana je stejná, všechno je stejný, sprcháč, záchod, jediný co, tak umyvadlo tady mám jedno. Ale máme to rozdělený vlastně touhletou, takovou, dalo by se říct, zástěnou. Jako, myslím si, že dobrý, možná to ještě změníme, nevím. Máme tady další schody směrem nahoru a to je poslední místnost, která je úplně, tam nic není, jo, tam vůbec nevím, co tam dál. Ale tohle je teda pokoj pro Roxy, má tady i svoji vlastní jako koupelnu, což si myslím, že je jako dobrý, nebo prostě všude mít radši koupelnu, že jo, než abych tady hledala, kam jí mám dát a tak. Takže tady to budu muset vymyslet. Co mi přijde jakoby zajímavý, tak vlastně tady jsem já udělala takovej, dalo by se říct, na tom baráku zahradu, kdy prostě čouhá prostě kytky, jo. Jsou to keře a stromy, ale vypadá to hezky. To je asi všechno, je to strašně veliký. To bych tady určitě chtěla nějak využít pak tu zahradu, protože je veliká, dostačující, možná zmizejí ty stromy a něco sem budeme pěstovat, jo, tak. Ale zatím tohle je náš, prosím, barák. Na to, jak předtím jsme to měli malinký, takový všechno zaplněný, tak tady je to veliký a nic tady není, což je hrozný. Ale já si myslím, že doufám, že si na to nějak zvykne. Tím pádem, teoreticky bychom mohli k sobě nastěhovat i našeho mladého pána, protože teďka už máme místo. Vlastně jako má kde bydlet. Požádat o přidání se k domácnosti. Doufám, že mě neodmítne. Nevím, zda se to jako může stát, ale myslím si, jako, že by asi jako teoreticky mělo to jít. Já tady dám rovnou automatický teda světla. Na stíně, že chceme spolu, teda jenom ty s náma budeš bydlet, jo. Ježišmara, chudáci, oni vůbec nemají prachy. Na to, kolik jich je, tak jsou to chudáci. Vůbec nevím, nejsem si, jo, nejlepší kámoš jsme mu dali, ok. Ten bude jenom kámoš a práci nemáme. První, co uděláme, najde mu práci, protože to je velice důležitá, musíš přispívat rodině. Do který se právě nastěhoval, ale to nevadí. Když chce být jako tak oblíbený nebo chápeme se, tak já nevím, co bychom mu asi dali. A jo, dáme mu politika, budeme politici. No jasný, přijmi rovnou vybrat záměr. Cože, prosím, to bude pro mě taky nový. Klidně na své osmíka vyberte politický kariéru a poté si zvolte záměr, který chcete podpořit. Dobrá, co budeme politická kariéra? Vybrat záměr. Mluvčí stromů. Myslím na všechny simky, na nadce za méně neplchy simulány pro všechny spojený svět. Já nevím. myslíme na všechny třeba. Já vůbec nevím, ale budeme věřit, že to bude velice užitečné a skvělé a určitě nám to půjde. Holky rovnou tady, ježiš, ona šla už dělat, tyjo. Myslím si, že se mi tady jako ty simíci možná ztratějí, jakože jak jsou takový, jak toho je tady hodně, takhle jednoduše. Je to tady extrémně hodně a já asi se tady za chvíli ztratím. Měla bych možná jediný, co si tak říkám, že bych tady měla dát nějak, že má všichni mi zuřej, boha, ne. Bylo to zkažené, nebo co? Bože, nevím, kam budu dávat, jak si to vezme, jakože ty záhony, kde je všude dáme. Já bych možná sem i chtěla pak třeba něco jako jinýho pěstovat, než jenom kytičky, nebudu říkat co, ale asi to dáme sem, tady to takový hezký, prostorný. Vážně jsem ujela, je znova. A po těch čtyřech to by bylo dobrý, možná to takhle posunu, ať se mi tam vejdou dva řádky, sakra, takový kousek. No přesně, přesně se tam hezky hodí. No nějakým přidělíme postelen. Přiznám se, že jsem ještě si nestahovala, jakože nestahovala jsem si ten druhý mod, jak jsem říkala, že bych chtěla, ale
To vůbec nevadí, to napravíme pak po čase, ale teďka vůbec nevím, jestli se vůbec k tomu dostanu vytvářet nějaký jiný simíky nebo tak, já budu rád, když se všichni lehnou a najedí. Už mám dobré ráno, a už teďka to bylo strašně náročné je všechny zbudit, dělat jídlo a dělat záchod, koupelna, sprcha a tak, už to bylo. Tak měla jsem ten barák zmenšit, proč jsem ho dělala tak velký? Já pravděpodobně dneska si stejnek budu učit magii opět, že co jiného bych taky měla dělat, jako by s Kassandrou, protože když jsme čarodějky, že jo? Ale zároveň musíme jakoby vylepšit její úroveň v dovednosti zahraniční na úroveň 9. Teprve až zasadíme nějaký dítky, jo. Jasný, děláme z domova, budem doufat, že jo. Musíme nějaký dítky zasadit, ty jsou velice důležité. My už máme dokonce 2 krávy, vidíte? Oh, květina smrti, tu jsme nedávali. Sem dolů, dáme dítky. To mít jako trošku rozdělený, otevřít balíček. Že chci mít trošku rozdělený opět jako ký a zelenina či ovoce nebo něco takovýho. Ježme na ten náš jouda už je na pět, je tu úplně pohádkový styl, co je ohyzdné. Ty vogo, on mi něco tady pošlape a co je ohyzdné. To by mě zajímalo, co je ohyzdné, sakra. Něco s pohádkovým stylem? Nesnáší pohádkový styl, ale já nevím, ale co je pohádkový styl. Ten problém. No tak se mu něco nelíbí, mají smůlu. Nechali jsme mu teďka, aby dodělal vlastně práci za Kassandru, protože ta šla do práce, takže to musím udělat s ním. By mi to, nevím, cokoliv se s tím něco nestalo, co kdyby, že jo. Vrátit se domů, rok se momentálně ve škole, chození za školu může vést ke špatným známkám. Opravdu chcete, aby šla Roxy za školou, ježišmarja, ne. Samozřejmě, co dál budeme tady dělat s Oldřichem? Tak budeme chtít, aby měl kondičku a byl vyrýsovaný, jo. Chceme mít hezkého chlapce. Rozejděte se s Mikou Kassandrou. Už není za... cože? Simík Oldřich už není zamilovaný do Simíka Kassandry a když to není snadné, Simík Oldřich dobře ví, že nejlepší je upřímně to všech, prosím. Já si ho nakvartíruju domů, protože tady má kurde osudová láska, neofitka, co to znamená neofitka? Co znamená neofitka? Jdu si to vygooglit, jestli mi to vůbec něco najde. To, co mi to našlo, tak tomu absolutně nerozumím, co to vlastně jako znamená. Nemůžeme se nad tím pozastavovat. A s tím jako, že ji nemiluješ, tak mě začínáš jako... jo, já už chápu, proč šla domů. Začíná mě trošku zmátlo mě to. To je divný, když má to někdo chodí na hapej. Ona zkouší teda zase zpátky najít svoji, dobře, to ti nepomohlo. Teďka se říkám, jak se zbavím z toho, abych byla vlkodlakem. Je mi jasný, jako že učí mor, možná. No, rok si necháme zuřit, ať si dělá co chce, ať si jí lidi třeba boje, že jo, ona stejně bude jít sem, ale zuřivě, že ona si, ať si dělá co chce, budeš si do vody, aspoň se schladí, možná jí to nepomůže, ale to je jedno. Toho si budeme muset teda nějak trošičku zbavit, no. Teďka si říkám, že máma má strašně moc těch kytek, takže tím to rozhodně jako tím, jak to říct, no, ukradnu je a ne, že ji ukradnu, já aspoň zasadím. Budeme mít bohatou zahrádku, protože si budem, ona jak vlastně pěstovala v práci, tak to má fakt jako hodně. Tak, my jdeme zase zapůsobit na svého, na našeho Oldřicha, kvůli tomu, že jako, jak jako, že už se mnou nechceš bejt. To je dobrý, my si teda budeme flirtovat na záchodě. Vážně. Probrat strachy ve vztahu s Smíkem Oldřich. To rozhodně dáme. Kde to najdem? Přátelským, klasickým, v lásce, to asi ne. Mluvit o strachu ve vztahu. Velice důležitá otázka pro nás. A táta mi tady u toho prostě asistuje. Už i máma. Postup ohledně strachu. Dělala první krok. Jasný, protože my máme to. Jasný, víme. To máme, tyjo, teďka nevím kde. Tady. Jo, strach, že partner provádí ve vztahu. Máš tím je políbit, co určitě chceš. Lásky plně obejmou. To je taky je velice důležitý. A já se nechci ale bavit, chápete to? Já se nechci bavit s tátou o našem vztahu, to je divný. Jdem se pomilovat. Milovat bez prše, je to blízko, nikam nemusej. A táta by měl jít na záchod, ale chápu, že se mu chce na záchod, ale nechápu, proč teda jde nahoru. Teďka segra jim tam vleze. Ježiši, oni nemají chvíli klidu. Doufám, že po této akci jsem mu už ukázala, že jsem prostě ta pravá. Rozejděte se, furt si to přeš. Nasrat, nikam nepůjdeš. Pro ně uděláme vězení, pokud bude chtít odejít. No, já si myslím, že jsem mu to už ukázala dostatečně, tak zatím necháme bejt. Kassandro, ty se pojď. Vážně mi máma v tom udělala jídlo. Já jsem teďka chtěla jít kouzlit.
Tak budeme kouzlet normálně. Jo, u něj nic nemáme a segra potřebuje dělat úkoly, tak to uděláme i ona je dělat. Tak dobrý, to ona je celkem dobrá. Táta je v práci, ok. Tak to necháme v práci. Číst knihy. Místo toho, aby si tady žrala, tak máš jít číst knihy. Zase to bylo hnusný, co? Ale ty jsi to vařila. No řeknu vám takhle večer, to je mega hezký, jak je to takhle jakoby rozsvícení, jak to hezky svítí tady, tady. Moc hezký, moc hezký. Momentálně hledám mlék tady s Kassandrou, ale teda s Kassandrou, s Roxy. A musím s ní jít rychle pryč, tak trochu jsem tady bloudila, až jsem tady našla prostě týpka Grega, který je stále nasranej. A já se snažím s ním tady komunikovat, ale jako zatím mi to v podstatě moc nejde, což mě celkem mrzí. Takže tam teďka jdu s mámou, protože ten má větší zkušenosti. Že on furt po ní jde, ty vole. Ne, on jde teďka po ní, okej. Okay. A... jsem trošku zmatená, jo, prostě. Takže zkusíme udělat kouzlo své mámy, který třeba jí nějak pomůže, což jako nevím. Sakra, momentálně jsem rozluřená, no tak to s tím zrovna teď komunikovat fakt nebudu. Hej, moment. Moje Roxy s tímhletím týpkem bojovala a teďka má velmi flirtující náladu. To je nějaký divný, ne? Obecně já jsem si teďka tady hledala, jakože co mi přesně znamenají tyhle ty tři ikonky a ona hledá jakoby v podstatě spřízněnou duši, jo, ale očividně jako vůbec mi to tady jako s Gregem nejde, ani nevím, jak vypadá nebo tak, ale rozhodně za ním nebudeme flirtovat. No a když výzva přijata, zkusíme to čas stávat, no já ho probudím, jo, ale ono by to spíš asi chtělo, abych trošku měla zkušenosti, takže já možná zajdu s nějakým vlkem a pokecám si s tím a získám nějaké zkušenosti, protože nic jiného mě nenapadá momentálně v tuhletu chvíli. Wow, aspoň mě povýšili, já teďka jsem s holkama šla dělat, aby tady cvičili vlastně údery, aby se trošku zdokonalili a já asi vidím plán na další díl, to, aby jsme toho Grega nějak jakoby přemohli nebo něco takového, protože se potřebuji dozvědět, jakoby, jak se proměnit zpátky. Já tohle jsem to nešetla. Jak se proměnit jakoby zpátky, nebo respektive jak se zbavit vlkodlaka a my tady potřebujeme najít to, jakože co nás to jako promění, jo, musíte prostě najít ten lék, jakoby. Takže tak, ale zároveň ten Greg mě strašně zajímá. Máme pomalu ráno, já zkusím najít zase tu cestu k tomu Gregovi a dostaneme se k němu. Protože tady máme vlčí mor, což to potřebujeme a zároveň teda já se potřebuju dostat sem. Sice teleportovat to jsem, skvělý, já vlastně umím to meditovat. Takže sem a samoň dostanu mnohem dřív a zároveň ho najdu a uvidíme, jestli máma s ním něco zmůže. Je dost možný, že tady pan Greg bude vždycky jenom v noci, což je trošku jako náparat, protože zrovna naše máma, že Makanda se celkem bojí tý tmy, tak to je takový náparat. A vypadá to tady, že to tak opravdu bude. O to sem budu muset vrátit opět v noci. Teďka jsem tady měla bitku s tou Makandou a trošku jsem si všimla rozdílu. Když bojoval s Roxy, tak mám totálně červený, prostě úplnou averzi, opovrhovaný. Jo. A když jsem měla s Makandou, u něj to nemám červený. Sice prohrála taky, úplně dostala totálně na zadek, jo. Ale má tam znát. Takže možná tam je naděje, že bychom s ním se mohli trošku seznámit. Ale je to teda stále strašně očuchat se a představit se. Wow! Dali jsme očuchat se a to. Tak uvidíme, zda to vyjde, protože i jako trošku se bojím. Ale vypadá to nadějně. Vypadá to nadějně, že s ním se jako pokecáme. Jo? Oh, dobrý. Já mám kámoče, vidíte? No dobrý, tak asi v cajku, my se s tím můžeme hezky pokecat, že jo? Prostě uvidíme, co se stane dál. Možná to bude taky tím, že máme fakt jako dobrou, hodně jako skvělou reputaci, takže možná to je i tím, že proto nám to tak dobře šlo hned. Očividně mi tak přijde, že bude hodně starý, protože tam je i můžeme být jako nesmrtelný. A teďka mluvil o tom upírovi Vladovi, což je cool. Opět jsem strašně smutná, nikdo mi nerozumí. Postupně mizející lidé, ztracený kamarád. To někdo umřel nebo co? Asi možná jo, jako umřeli tady tři. Koukám, že tady mám duchy. Je možný, že to je tím, ale ty jako... Jak to mám ovlivnit? On byl dříve ženatý a zemřela mu manželka, takže proto
je proto je tak samotářský a tak zajímavý. Vlastně já se teďka učím jeho životopis. To je divný. Co to je? Čím to na to? Co se mu to dělá v okolo ksichtu? Je samotář, no jasný, to mi je jasný. Počkej, to mě teďka zajímá, co to má před tím ksichtem, to je pro mě taky novinka. Ne, on mi zmizel. Vážně, to se za mnou zavrací další noc. No dobré, tak se asi... A ono... Jasný, najednou nejsej smutná, já jsem ho chtěla svíst a on mi odejde. No co to je? No pravděpodobně jsme se asi stále k nedozvěděli, nevím co mi dělá Roxy, ta je tady, jo, tam v knihovně, já nevím co dělá. Je velmi naštvaná. Skvělý. Vážně mi to rovnou tady píše, dávejte si pozor na Grega. Já jsem ráda, že jsme se pokusili nebo posunuli trošku dál v tom vztahu s tím Gregem a mám jeho úplně na všech 10, jo, takže jenom zjistit teda více o něm. Stále to neumíme, dobrý, tak to je důležitý vědět, ale aspoň jsme se trošku dál posunuli. Tenhle ten se chce furt rozejít, ty vogo, to mě jako s prvnitím sere. Já nevím, jak, co pro něj udělat víc, aby se nerozešel, ale co určitě chci ještě stihnout teďka během tohleto dílu, tak mu změnit trošku... jeho vizáž, protože jako oblečení, asi jako obličeje, tak tomu necháme, že samozřejmě to bych mu neměnila, ale trošku jeho oblíkání, protože upřímně nevím, co má na sobě. Kalhoty mu asi nechám, změním mu trošku tu košili, ale necháme ho furt do toho světlýho, jo, protože tomu fakt jako hodně sluší ta světla. A možná mu změním i ty vlasy, ať je trošku, tyjo, tohle mu ale sluší. Jo, tohle bychom mu mohli nechat. Wow, a teď jsem si všimla, on má chlupatý záda, tak tomu ještě pak změním. Ale to je nechutný. To je fakt nechutný. Ale já teda si ukončím, ale zároveň se pokusím do dalšího dílu trošku změnit ten jejich vztah, nebo jeho pohled to, že se s ní chce rozejít, takže možná asi dáme zásnuby nebo něco takového, protože vlastně i předtím to měl Venda, ale u ní jsme to teda změnili. Já jsem znuděný, tak proč nejdeš ven, sakra. Bože můj. No nic, my se uvidíme dalšího videa. Uvidíme, co budeme dělat příště, ale něco jsme tam říkali, že budeme dělat, takže uvidíme, co vyberu. My se uvidíme dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.